Toptunov nic netuší a stiskne tlačítko AZ5. Knoflík pro úplné odstavení reaktoru pro údržbu. Reaktor je rychle odstaven. V následujících sekundách dojde ke katastrofě. Do reaktoru se teď zasouvá 211 regulačních tyčí kvůli štěpné jaderné reakci. Ale grafit na hrotu regulační tyče může dokonce krátkodobě urychlit tuto reakci. To přesně se nyní děje. Zrychluje se jaderné štěpení, čímž roste výkon. Vzniká víc tepla a v dolní části reaktoru se hromadí parní bubliny. Spouští se štěpná řetězová reakce. V tlakových kanálech se tvoří parní bubliny. Jde o fatální efekt, který se vyskytuje pouze u RBMK. Je to takzvaný kladný dutinový efekt. V tlakových kanálech reaktoru se zvyšuje množství parních bublin a počet neutronů, stoupá výkon i teplota a hromadí se pára. Ve zlomku sekundy exponenciálně roste výkon. Reaktor je rozžhavený téměř na stejnou teplotu povrchu slunce, 3500 stupňů. Štěpná jaderná reakce na čtvrtém bloku se vymkla kontrole. Pak to už nelze zastavit. Jaderná energie je něco jako jaderná ruleta. Je to nevyzpytatelná hazardní hra, neboť jde o úplně novou technologii, jejíž fungování stále zkoumáme. A je nedokonalá jako každý jiný výtvor lidského umu. V 1:23:49 reaktor exploduje. Uslyšel jsem nepopsatelný zvuk. Jako by vycházel z nosné betonové konstrukce bloku. Bylo to v tu chvíli děsivé. Naprosto příšerný a ohlušující zvuk explodujícího těžkého betonu. Ventilační šachta nasávala oblaka prachu. Plynula se všemi místnostmi. A vypadalo to jako mlha. O 3 sekundy později dojde k druhé explozi. Když jsem se po druhé explozi podíval na ovládací pult, viděl jsem, že všechny systémy přestaly fungovat. Všechno bylo vypnuté. Já i všichni kolem mě jsme stáli v němém úžasu a koukali na své pulty, které vypadaly dočista jinak. A vůbec jsme nechápali, co se děje. Nevěřili jsme vlastním očím. Předchozí díly sledujte již nyní na Prima Plus.